Samozřejmě, že jsme rádi, že jsme navázali na vítězné utkání ve středu proti Budějovicím. Z naší strany si myslím, že to byl velice zodpovědný kolektivní výkon, samozřejmě podpořený výborným výkonem Dominika Furcha v bráně. Jediné, co je taková trošku naše poslední dobou taková slabina, jsou přesilové hry teďka, teda poslední utkání. I když víme, že Kladno patří k nejlepším mužstvům, co se týče oslabení, ale přesto si myslím, že tam jsme měli v té dlouhé přesilové sérii, kdy jsme měli 5-3, 5-4, tam jsme měli skórovat, ale jinak jsme rádi, protože po tom špatném začátku pro nás je teďka každý bod velice důležitý, jako když odvezeme 3 body tady z Kladna. My jsme podali takový nemastný, neslaný výkon. Chyběla nám to v tom našem zápase, chybělo trošku víc šťávy, soupeř nás přestřílel, přebruslil. My, když jsme se dostali do tlaku, tak soupeř se nás jenom podržel na vnější straně. Když jsme se vůbec dostali k bráně, a když jsme se dostali k bráně, tak z těch šancí, co jsme si vytvořili, když někteří byli tutoví, tak jsme zase jsme dneska vstřeli jeden gól. Prostě buď trefíme hráče, hokejku nebo beton. Nevím, zase jsme dali jeden gól, to je hrozně málo, to snad nemůžou vyhrávat ani fotbalisti na jeden gól. Takže bohužel jsme zase prohráli a musíme se připravit na další zápas.